Já vám s tím velice rád pomůžu, paní profesorko, a tím pádem vítám vás, věrné diváky tohoto kanálu a fanoušky Harryho Pottera, kteří se přišli podívat na další díl této hry, která nese název Harry Potter a relikvie smrti, což je samozřejmě hra na motivy stejnojmenné knihy a filmu, a momentálně se nacházíme v Bradavicích, které potřebují ochránit před přívalem obrů a dalších nepřátel, protože Harry potřebuje čas. A my mu ten čas rádi dopřejeme, pokud to půjde. Musíme se hlavně posnažit tady se zbavit tohodle obra. To je, myslím, otázka dobrá. Ale nevím, jestli se mi to úplně podaří, protože to vypadá, že obřík docela umí zlobit, ale vidím, že už mu nezbývá nějak moc životů, takže doufám, že ho už velmi brzo dostaneme pryč z tohohle mostu. Nejvíce mu asi škodí právě Confringo, se mi zdá, společně s kouzlem Impedimenta. Vím, že tahle pasáž mi v původní hře, teda v původním hře, ano, samozřejmě v původní hře, to přesně to jsem chtěl říct. Jo, musíme dát Impedimenta, abych ho vyvedl z rovnováhy, takzvaně, tam je řečeno. Ano, ano, povedlo se, teda velmi těsně. Málem mě tady dostali další smrti jedi. Pozor, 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 pozor. Tyjo, mě to ale, jak to, že mi to ubralo život, vždyť? Jo, ta, ale tohle funguje, aha, chápu, já musím použít Protego. Jo, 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 Protego funguje. Počkej, tohle chci. Jo, nejdůležitější je toho obra udržet v nějaké úctyhodné vzdálenosti a hlavně se vyhýbat těm kamenům. Mám pocit, že jsem nedokončil nějaké téma kvůli tomu, co se dělo v té hře, akorát, že jsem zapomněl, co jsem chtěl říct, takže asi zůstane dokončeno. Auweis. Tak, teď už bych se asi neměl nechat trefit tak jednoduše. Zajímavé, že na skály Protego funguje stejně jako na kouzla. Ale samozřejmě tím nechci si stěžovat. Jo, tohle mu fakt ubírá hodně. Nejvíc mu to samozřejmě ubírá v momentě, kdy je tam sám, protože celá ta síla toho kouzla se soustředí čistě na něj. Ach, to vypadá, že to už vypadá, že by se mohli být během chvilky úspěšní. Vykryjeme tenhle kámen. Tak, a myslím si, že jedno Impedimenta už by ho mohlo srazit. Tak ještě využijeme tohle a teď už by to, doufám, mělo být. Počkej. Teď už jsem to na něj jednou dal. Jo, dobrý. Už padá. Ale myslím, že ještě jeden obřík přijde, ne? Nebo ne? Ne, vypadá to už jenom na lidské kolegy. Stoupence pána zla. Vy rytíři, vy mi nepomůžete, na co jsem tady čarovala tak složité kouzlo, které jsem si vždycky chtěla vyzkoušet. Tohle fakt boží, to Impedimenta, to je ono to asi se to naučíte až v této pasáži hry. Tím pádem, že v té předchozí ho asi k dispozici ještě původně nemáte, když hrajete hru poprvé. A já jsem to říkal, že tu obřík ještě přijde. Nečekal jsem, že touhle cestou, ale přišel. Jo, quick time event. Jo, počkej, počkej, rychle mačkej to LB. Aha. Asi jsem nemačkal dostatečně rychle. A dokonce je to tak, že musím ještě se znova postarat tady o tyhle ty darebáky, než mě to pustí zpátky za obrem. Tak to jsem i mírně překvapený. Já bych možná nějakého rád zkusil zlikvidovat tady přes lampičku. Ano. Jde to.
Ale tohle je nejúčinnější teda. To je krásně účinné. Tak kde pak tě máme? Aha, tady je. Tak teď už se musím teda viacej snažit. Nebrat to na lehkou váhu, protože vidím, že ty quick time eventy jsou tu poměrně složité, takže už to začnu radši spamovat rovnou, to protego. Vidím, že se povedlo a ještě co teď? Ještě jednou Confringo, tak. No, nevím, jestli se to nepočítá, když leží mrtvý pod mostem, ale dobře, paní profesorko, když to tak berete. Že by se nás Sherola měla vrátit někde do hradu k Harrymu, a ano, přesně tak. Harry, where's the Horcrux? The ghost of Helena Ravenclaw. She told me the diadem was hidden here. I can feel it. That's my wand, Potter. I don't think so. Its allegiance is to me now. You want it, you'll have to win it back. Come on, Draco! Don't be a coward! Just do it! Crucio! Tak tahle scéna byla zrovna teda dost jinak, než jako, jak jsme ji mohli vidět nebo číst. Jednak nám určitě Helena Zavrasparu neřekla, že je tady. Harry na to přišel sám. A to respektive si vzpomněl, že ho tam vlastně viděl, když schovával on učebnice Prince dvojí krve. A pokud vím, tak se Krab pokusil rovnou Hermionu nebo koho, Hermionu myslím, že zabít. Což teda od něj nebylo hezké. A vidíme, že Goyle nám zčernal oproti původnímu příběhu. No, já nevím, Harry. You do know what a diadem is, don't you? Blimey, of course I do. It's what we're looking for. Aha, to kudy mám jít? Jo, tady někde, aha. Já jsem čekal, že mám jít tam, kde byli oni. Ti darybáci, co po nás jdou, Malfoy a jeho dva přítelíčkové, ale evidentně ne. Hermiona nám tady asi jako hodla uvolnit cestu. Ještě, že je to tady udělané na takové rampy, že s tím počítali, že to bude ještě takhle otlačit. Tak co, borci, kde pak vás mám? A tady. Tam bude asi nejúžitečnější tohleto kouzlo. Jo. To vypadalo účinně. Teď co, teď půjdeme tady někde do rožku zase na druhé straně? Ne, tady. Je, tady je chrlíč. Tady je chrlíč. Vidíte ten ztracený, co po něm pátrala, pátral jiný chrlíč? Ne, ten vlastně spadl, ten ho schodil vlastně. Drak. Tak nějaký další mluvící je tu možná schovaný. Kdo ví, co všechno se tu schovává, třeba kdybych to tu fakt prohlížel detailně, tak tady bude nějaký pěkný easter egg aspoň. Co je třeba tohleto? Dobrá socha. Pěkná, tu bych si vystavil někde. Taky pěkný pohárek. Vypadá relativně podobně jako ten diadem, akorát větší, je teda diadem, jako ten pohárek, který už jsme zničili. Dobrý, tak ti utekli. A jakmile utečou, tak si myslím, že tím pádem máme cestu dál volnou. A řekl bych, že tady, to vypadá tak nějak jako, že Hermiona tady by to mohla rozbit. Aha, ne, tak na druhé straně. Jo, Goyle seems pretty dangerous. Hlavně z černo, říkám, no. Změnil se i herec, jako to nepochopil jsem tuhletu změnu. Doufám, já jsem si vždycky trošku pletl ty jejich jména, doufám, že jsem je nezaměnil. Ale myslím si, že Krab je ta postava, která tady... No, nebudu předbíhat, třeba to nikdo neviděl, ale můžu, stejně jste všichni Harry Pottera četli nebo viděli, která tady zemře. Tak co je? Tak Confringo. No. Aha.
Tak, přesně, zmiz a neotravuj. Tak. Tudy dál, tady zase nějaké zajímavé sousoší. Kolik židlí tady. Co bude asi prosezené, proprděné od studentů. Tak, zase mu to rozbijem. Ať přestane otravovat. A je od něho klid. Tak, Harry už zase něco cítí. Nevím, kdo to byl, jestli Harry nebo Hermiona, co, koho cítí, ale něco evidentně cítí. Kde máme Ronalda? Jo, tady. On na to kašle. Ho něco zaujalo tam velice, takže my jdeme dál a ty si to prohlížel, Rone. Tak, čekal jsem, že se tady objeví te kluci, tak využijeme kouzlo impedimenta. Ale potřebujeme ho tě zaměřit. Jo, to není Goyle, to je jako, jo, to je, já jsem si říkal, ty vole, tak to má být jakože Blaze, jo. Aha, to by dávalo smysl. To jo, aha, tak to je v pohodě potom. Ale co tady dělá on? Aha, tak já vždycky idiot, jsem si myslel, že ve filmu prostě vyměnili herce z nějakého genderového důvodu, ty vole, a ono to je takhle myšlené. Já jsem to bral vždycky podle knížky. Že tam musí být jako... Tam byli Crabbe a Goyle s ním. To si jsem 100% jistý. Doufám, že si nejsem 100% jistý špatně, ale jako věřím, že ne. Tak, tady už by teda prý se mělo nacházet to, po čem pátráme, tak doufám, že už se k tomu teda dostaneme. Kde pak? Kde je? Tady. Hermione, the diadem. You're closest. Let's get out of here. Run! We'll set the place on fire! OK, tak evidentně si je pletu, ale já jsem byl fakt přesvědčený. Jo, takhle, já musím tohle označit a zničit, než to na mě spadne, rozumím. Jo, takže bych si takhle pletl ty podoby těch postav. Je to možné, že v té filmové verzi si je fakt pletu, protože upřímně, jako zas musím se přiznat, že filmy jsem poměrně dlouho neviděl. Těm se tolik nevracím jako k knížce nebo audioknize, takže... Nebudu se k tomu vracet, vy mi určitě dole v komentářích dáte vědět, jak jsem se moc mýlil nebo nemýlil. Bum. To je teda mega akční pasáž. Tady je to ovládání takové trochu krkolomné, no. Tady jako to pobíhání jako takové divné. Jak vám to už označí předem modře, abyste věděli, co máte trefit. Hlavně vůbec pak nevidíte, kam ten Harry utíká. Tak ještě raz. A už jsme tady všichni, tak asi ne. Didn't make it.
welcome. It's the snake, Nagini. She's the last Horcrux. You saw the snake and Voldemort. Where are they, mate? The boathouse. Tam nejsou, kecáš. Má být v chroptící chýši, ale samozřejmě vím, že tady to tak není. Tehdy se tam v knížce Harry museli plazit tou chodbou, kterou tam procházeli ve třetím díle. Dnes tomu tak nebude. Dnes musíme skrze Battle of Hogwarts dojít až k, jak to říci, k loděnici, tak. Tohle asi bude dost bojovná část hry. Co si budeme, tady nás čeká dlouhá a velmi náročná pasáž, kde budeme muset zlikvidovat obrovské množství nepřátel. A už to začíná. První skupiny jsme se zbavili. A v druhé částečně, protože se moje kouzlo rozbilo o jiné objekty. Tak teď už to snad vyjde. Nevyšlo to úplně dokonale. Tak, co teď? No, oni jak jsou za těma sloupama, tak tam to kouzlo se nedostane. Takže na to musím dávat trochu pozor. Aby mě to pak někde nezradilo. Palba na slepotu funguje teda dokonale. Super. A já musím víc využívat ten oheň. Tohle na to zapomínám, to je dost účinné totiž. Ježiši. To jsem nečekal takovýhle vpád. Chce mě naživu a vy tady přede mnou takhle odpálíte stěnu. Co kdybyste mě zabili, blázni? No. Dávejte si pozor. Pamatuju si, že v téhle části... Vypočkej. Dobrý. Už jsem se bál, že se zaseknu, budu to muset restartovat. Tady jsem se docela zapotil, když jsem to hrál poprvé na nejtěžší obtížnost. Tady mám pocit, že to bylo docela peklo. No, jo, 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 jo. Dobrý, to se povedlo. Teď tu druhou stranu to chce vyčistit. To vypadá, taky vyšlo. Teď je otázka, jestli tu ještě... A, jsou tady, jsou tady. No, radši to dáme tímhle kouzlem, to je spolehlivé. Jo, počkej. Kde ses tu vzal? Já jsem ti tu vůbec nečekal. Jo, tak tady věřím, že už chápu, proč jsem se tu zapotil. Není to až tak snadné, ani když jsem tady teď sám. Budou tady dole, ne? Ještě, jo, jasně. Teď jsem se nenechal zaskočit. A už jdou. Já jsem si říkal, že tady jsou takové kryty, že tady určitě musí být někdo. Tak, někdo je i nahoře evidentně. Tak toho se zbavíme takhle. A vypadá to, že je to všechno. Můžeme dál. Čekám nějakou zradu. Jo, aha, ona je to zrada z druhé strany. Tak co, zlikvidoval jsem to? Asi jo. Aha, takže teď tady budu muset teďka ochránit Hermionku, aby nám ty dveře vůbec otevřela, tak jo. Tak to bude určitě taky složitá práce. Tak čekám, kdy se tu objeví nepřátelé a už to začíná. Keep going!
Takže bych se měl určitě schovat spíš tady teda. Spíš musím sledovat ty, co jsou tady na těch vyvýšených místech. Jo, počkej, já jsem myslel, že Veldan, jakože už to máš hotové, ale... Protože odsud mě trefí, i když jsem třeba v tom krytu. A to není dobré. Nebo trefí Hermionu. Jo, počkej, tady nám prorazili cestu a my ju nevyužijeme. Aha, tam je oheň, oni asi utíkali od někud. Počkej. Bum. Jo, ten to přežil, jo. OK. Všechno? Co, Hermionku, už to zvládneš? Já myslím, že jo. Tak, jdeme dál. A asi míříme na hlavní schodiště. Tak, tohle byla jakože past, ale mám pocit, že... nějak úplně nevyšla. Taky sledovat ten vrch, jestli odsud někdo na mě ještě nezačne kouzlit. Já jsem to rozbil s tou skřínkou, to jsem nechtěl, to by ze mě pan Filč totiž neměl radost. A já jsem vždycky rád dodržoval pravidla pana Finče, Filče. Pana Finče toho možná taky, ale ten byl trošku jiné. Taky v sedmidílné sérii filmů. Dobrý, a ještě jednoho a už bychom možná mohli dál. Vylez, já o tobě vím. Tak a je to. Máme jít určitě sem. Jo, počkej, ale teď jsem na volném prostranství, takže to by asi chtělo dávat větší pozor. Protože právě... Nej, ti na tom vrchu jsou fakt nebezpeční, že říkám, to i když jste třeba v tom krytu, tak oni se k vám prostě dostanou. Já počkám, až to přestaneš kouzlit, víš? Jo, tamhle jsou dveře, takže jdeme ke dveřím. Tak, teď se tady ozval nějaký zvuk, tak nevím, jestli to znamená, že se tu objevují nepřátelé, nebo jestli jsou to zvuky od někud jinde. Sakra. Moje výstupnost se snad zhoršuje každou minutou. Asi proto, že jsem uprostřed bitevního pole. Tak Hermioně to zase nějakou dobu bude trvat. Já vím, že bradavice jsou strašně zabezpečené, ale... Myslím, že by mohli být dostatečně inteligentní na to, že my tady asi děláme jako to dobro. Tak nevím. Tak kde jsou ti nepřátelé? To je nějaké moc klidné, moc dlouho. A už. Tak zkusíme to zase pojmout co nejlépe tím. Kouzlem impedimenta, jo, já jsem ho nevykouzlil, dobře. Jo, tak ten mě dostal. Já jsem myslel, že po něm a on mě přitom ještě stihl zasáhnout. Your casting improved. Tak to děkuju. Že jsem se v sedmém ročníku dokázal konečně jako zlepšit v něčem. No tak, kde jsou další? No? Thanks, Hermione. I don't know what we'd do without you. A? Zvládli jsme to? Nebo je tu jenom loading? To jsem zvědav, jestli nás čeká další pasáž, nebo jestli už jsme fakt v té loděnici, ale myslím si, že spíš nejsme. Nejsme. No, tahle pasáž, tuhle si pamatuju. Ta je dost dlouhá, ale víceméně v ní budete jenom bojovat, no. Není tady... Myslím si, že ani žádné to ukořenění nějakým tím quick time eventem. Jo, tady se to rozpadá, takže my se teď musíme ještě rozdělit pro jistotu, aby jsme to neměli tak jednoduché. Ten jak pobíhal chudák zmateně.
To vypadá, že jakmile mají masku, takže jsou trochu odolnější, mi přijde. Že je třeba nepoloží hned první to kouzlo, ale musím třeba použít dvě. Kdy se to ale celé rozpadá, sakra. Já chci za svými kamarády. Tebe jsem tu nečekal, že tě tu potkám takhle na první dobrou. S vámi už jsem teď počítal, když jsem potkal vašeho kolegu, víte jak. Já, další, aha. Využíváte snipovat triku proskočení oknem, chápu. Jdu dobře? Ono to není totiž moc poznat, kudy mám jít. Ale měl bych se dostat dolů, takže dokud jdu dolů, tak je to v pořádku. Ježišmarja, ale teď jsem dostal teda dobrou nakládačku. Odkud jsem dostal? Jo, ještě z téhle strany. Tyjo, a to je nebezpečný. Fuj. Ježiš. Kde ses tu vzal? Já můžu asi sem opatroníš. Vypadá to, že se opravdu blížím ke spodu. Jak to, že jsem ho netrefil? Tak tudy? Jo, tady tyhle pasáže si vybavuju, protože vím, že jsem na tu těžkou obtížnost tehdy trpěl celkem, no. Říkám, já to mám usnadněné tím, jak tu hru hraju opakovaně, takže máte vlastně, vám zbydou ty lepší kouzla už, no. Tak, no. Teď musíme tam, jo? Jo, aha, my tady ještě nejsme pořád sami. On je za mnou ještě někdo. Aha! Oni jsou tu dokonce dva. Jeden je asi půl metru ode mě. Já jsem je úplně zazdil, jak to, že jsem je tak obešel. Jo, vy jste tu pořád dva. Já myslel, že seš tu sám, tak to promiň, to jsem si na tebe nepřipravil ideální kouzlo, to je pravda. A na tebe už vůbec ne. Mohl bych použít občas i to proteko, když už ho mám. Vypadá to, že jsme se asi dostali dál. Okej, jsme ve vstupní síni. No tak a kde jsou teda pohyblivé schody? To je nefér. Kde jsou? Já je chci. Teď ještě musíme si zahrát za hrdinku Hermionu, která se rozhodla, že pomstí svoji, no, nevím jestli kamošku, když předtím jí dělala Dorona. Fenrir dostal pěkně. Kde si Fenrire? Potřebujeme se Fenrira zbavit. Kde je ten šedohřbet, sakra? On je tu těch nepřátel víc, ale kde je sakra on? Jo, to je on, aha! Já jsem myslel, že to je někdo, nevím proč jsem ho nepoznal. Aha, já ho možná musím spíš likvidovat těma lampama. Aha, to bylo zase moc blízko, teda moc daleko od něj, jo. Jo,
Jo, už si tady ale někoho pozval na pomoc. Já jsem si říkal, že tady nemůže být pořád sám. Že se zkusíme těch nepřátel trošku zbavit. Počkej, tady žlutou. Sakra, on je ale fakt rychlý, on strašně rychle používá ten štít. Jsem ho jednou trefil tím kouzlem, jak se nasral. Musím dát. Jo, počkej, vy už nemáš tady kamarádu, tak to bych se asi měl trošku o ně postarat. Tak. Musím vždycky prostě takhle, hned jak se zjeví, tak mu sebrat ten. Jo, tohle je docela funkční metoda, prostě když on se objeví, tak dáte Expelliarmus a trefíte ho hnedka dalším spelem, no, ale moc mu to neubírá, takže bych asi měl zkusit spíš Confringo. Ale na to jsem moc pomalý. Teď jsem ho možná trefil, ale už tady má zas moc kamarádů, jak to vždycky pročistíme. Tam vzadu se taky bojuje, vidím, že Harry to tam brání. Tak kde se zjevíš, ty potvoro? Ne, musím asi fakt jako tím Expelliarmus trefit a pak prostě odsnajprovat, protože on je fakt rychlý. Pekelně rychlý. Fakt, jako ho trefit, to je fakt těžké. Konečně nějaký další progres, další zabití, to znamená, že jsme, jo, dostali jsme dokonce checkpoint. Myslím, že ona si ví, Hermiono, že je prostě svině. Já si myslím, že on si to plně uvědomuje. Tak, teď jsem mu dal dobře. Konečně se mi ho povedlo trefit tak, jak jsem celou dobu chtěl. Přesně tak to mělo být. No, to vypadá, že už bychom se snad Fenrira mohli zbavit. Dáme mu trochu kulometem a je to. Tak to se povedlo. Tuhle tu fajtící pasáž navíc, kterou ve filmu vyřešila jedna krátká scéna. Máme za sebou. A teď nevím, co se bude dít. My se musíme dostat teda k loďkám, jo? No dobře. Tenhle díl bude asi dost dlouhý tím pádem, protože vidím, že už nahrám poměrně dlouho a ještě než se určitě dostanu k počkej. Tohle byla docela síla. Bacha na to, na těch úzkých schodech to bude nebezpečné, musím si fakt dávat pozor. No počkej. Bum. Ale fakt tady ti prostě, jak jsou to smrtění s maskou, tak ti prostě vydrží víc. Ne o moc, ale jde to poznat.
Minimálně prostě nezbavíte se jich jedním konfringem prostě, no. Jo, ne, tady ještě. Co to má za brnění, tyjo? Celou dobu to mají, ale ještě jsem to nějak jako se rozhodl komentovat. Vypadá dost zajímavě. Tak. Jo, počkej, on je tam nahoře. Já bych vás zkusil trošku zaohníčkovat. Tak. To totiž taky funguje. Je to všechno? Vypadá to, že jo? Musíme jít potichu, sice jsme teď povraždili asi 300 lidí, ale musíme jít potichu. You have performed extraordinary magic with the Elder Wand, my lord. Tonight, when the boy comes, it will not fail you. It answers only to you. The Elder Wand belongs to the wizard who killed its last owner, Severus. You killed Dumbledore. While you live, the Elder Wand cannot truly be mine. My lord. Kill! Take them. Take my memory. You have your mother's eyes. Lives. If you truly loved Lily Potter, then you will protect her. It is not expected that the Malfoy boy will succeed in your murder. Should he fail, the Dark Lord will turn to you. You know this curse will take my life, but you must be the one to kill me. Only then will Voldemort trust you. There is something Harry must know when Voldemort is at his most vulnerable. When Lily Potter cast herself in front of Harry, the killing curse rebounded. A part of Voldemort's soul latched itself onto the only living thing it could find, Harry. So when the time comes, the boy must die. Yes. And Voldemort himself must do it. They killed Lupin. And Fred. Harry Potter, I speak now directly to you. Join me in the Forbidden Forest and confront your fate. Join me and no more magical blood will be spilled. I'm going there. Now. Are you mad? No! It's meant to be. Kill the snake and then it's just him. Then it will be over. No a já myslím, že přesně před tímto velkým krokem, kdy se Harry vypraví za brány Bradavického hradu, do zapovězeného lesa. Je ten moment, který si necháme až na příští epizodu. Já doufám, že jste si teda společně se mnou užili tento díl Harryho Pottera a doufám, že se společně uvidíme i u pokračování této hry a že se mnou vypravíte do zapovězeného lesa ukončit Harryho život.